Přátelé, dneska se podíváme na zubek EET. Přátelé, nechte mě domluvit. Dneska se podíváme na zubek EET tiskárna. Nehodnotím zákon, nehodnotím systém, nehodnotím, jestli je to správné nebo ne. Zaměřím se na vás, kteří ve svém podnikání potřebují účtenky tisknout. Ukážeme si hned tři cenově dostupné modely. Především, co mají společného. Za prvé, je všechny můžete odečíst z daní. Za druhé, je můžete všechny připojit k pokladně, počítači, telefonu či tabletu. A za třetí, máte na Alze ke každé 3 měsíce software TOP pokladny zdarma. Nějaký soft na správu pokladny budete tak jako tak potřebovat, pokud již nějaký nemáte. TOP pokladna je jednoduchý, spolehlivý a rychlý pokladní systém hovořící česky a anglicky. Než se zatváříte, že 3 měsíce zdarma mohou být pěkná pas, kdy vás pak na konci masivně zkásnou, tak další každý měsíc stojí jen 99 Kč. Běhá to kompletně na cloudu, takže máte data zálohovaná a i když ztratíte třeba mobil se softwarem, jste v pohodě a o účetnictví nepřijdete. A všechny přístroje samozřejmě tisknou účtenky, ale to byste asi od tiskáren účtenek čekali. A teď se mrkneme na jednotlivé modely. Začneme u nejlevnějšího, kterým je Xprinter XPT58K. Ten se hodí hlavně v menších provozovnách, třeba ve stánkovém občerstvení, ale i v různých provozovnách služeb, jako jsou kadeřníci, právníci, autoservisy a tak dále a tak dále. Tak se na ně mrkneme. Termální tisk 120 mm za sekundu, formát rolky 60x58. To je zároveň nejekonomičtější forma účtenek. Určitě u této tiskárny stojí za zmínku připojení přes USB a Bluetooth, který podporuje nejen Windows, ale i Android a iOS. Při výběru bych se soustředil na jednoduchost obsluhy, což je trochu individuální, a rozhodně bych chtěl indikátor docházejícího papíru, protože nechcete spěchajícího zákazníka zdržovat výměnou rolky. Výměnou rolky v tiskárně. Pokud potřebuje rolku na toaletu, tak ji také nezdržujte. Další tiskárnou je Xprinter XPV330N. Tady už se ceny zhruba 1800 Kč dostáváme téměř ke 3000, ale tento model tiskne lépe na širší papír, po dotištění lístku ho integrovaná řezačka papíru automaticky oddělí a v neposlední řadě tiskne rychleji. První model tiskne 12 cm za sekundu, tenhle dokonce 20. My muži častokrát o 12 cm tvrdíme, že to je 20, ale to je v tuhle chvíli nepodstatné. Podstatné je, že i 12 je super. Stále hovoříme o tisku. A to hlavní. Opět, nechcete zdržovat zákazníka, takže pokud máte prodejnu, kde to frčí, rozhodně sáhněte po rychlejší verzi. Pokud v galerii obrazů, kde se velké fronty netvoří, v klidu vemte tu základní. Ale v té rychlosti zas takový rozdíl není. U modelu V330N nás rozhodně potěšil přehledný ovládací panel, kde rovnou vidíte případnou chybu, docházející papír a potřebná tlačítka k provozu. V330N má další výhodu, a to, že ji můžete zavěsit na zeď. A opět, jak je u Xprinteru zvykem, tiskárnu připojíte přes USB nebo Bluetooth s podporou Windows, Androidu i iOS. Už když je dáte takhle vedle sebe, tak vidíte ten rozdíl. Tahle je designově trochu dál, tiskne lépe, tiskne rychleji, snáze se ovládá. Jako biznis je biznis, každá koruna dobrá, ale tady bych asi nešetřil. Ovšem pozor, ještě existuje třetí varianta a to je tiskárna mobilní. Tiskne trošku pomaleji, účtenky nejsou tak velké, ale můžete si ji vzít kdykoliv sebou. Je vhodná pro stánkový prodej, všechny řemeslníky a opraváře, taxikáře, prostě do terénu. Cashino PTP2 zvládá i tisk QR kódu. Samozřejmě komunikuje i s mobily a tablety, ale vás bude asi nejvíc zajímat výdrž. Zatímco první dva modely prostě zapojíte a neřešíte, tady ta vydrží až 8 hodin provozu. Podívejte. Rychlovka. Nabít ji můžete i v autě a součástí balení je i tohle praktický kožený pouzdro. Opla. Za pásek. Shrňme si to. Na Alze najdete mnoho věcí pro vaše podnikání. I tiskárny na EET účtenky. V nabídce jsou levnější modely. Pokud ovšem očekáváte více zákazníků, už bych nešetřil. A pokud se pohybujete v terénu, existují i tiskárny přenosné.
Jak sami vidíte, možností je spousta. Existují i mnohem dražší modely. My jsme vám ukázali ty základní. Těmhle konkrétním modelům máte na 3 měsíce top pokladny zdarma. Tak vám držím palce při podnikání. I s EET.